Takže zdar lidi, já jsem Gargos, vítám vás po strašně dlouhé době u dalšího let's playe na hru Slitherio. Hodně dlouho nevyšel bude mít žádný let's play, protože byly nějaké problémy a konečně jsem se k tomu dokopal, takže uvidíte další první díl ze hry Slitherio a podobně další let's playík. Já se nebudu dál orkecávat, máme jméno Gargos, jasně. Skin máme takovejhle, OK. A Slings mám nejradši tady ten, já nevím jak se počítá tady dva, ale mám, já nevím jak se počítá tenhle, ale mám nejradši tady ten. Klasik a dáme si play Ace in a jdeme na to. Takže, kdo tady tu hru nezná, tak vlastně je taková dešič, ale já myslím, že to předtím znáte. Protože na to asi vysvětlovat nebudu, protože všichni už to znají, všichni už vyrobili dávno nové hry, takže já si myslím, že to budu zbytat úplně zbytečně. Tak. A kolik má, což je desátý, má 12 000 skoro a první má kolik, 26, no. A jí potřebuji nějaký killy, Nezbíráme malinký kuličky, musíme trošičku víc zautočit. Čekajte, že bude samozřejmě víc let's playů už konečně, protože minulé byly takový problémy, že jsem, prostě byly takový problémy a teďka už to bude samozřejmě lepší, takže... Dobrý. Tak a vrhneme se zase na hraní, či tady něco musím udělat. Dobrý, já vím, že tady ta hra nemá zvuky, ale... Ty tě zaboural! To je jedno, jdeme dál. Všechny se nám tady to video bude líbit, no proč to říkám teď? Sakra, já chci hrát. To je divný, když to hraju... Když to hraju sám, tak hned ze začátku prostě bum, jedna mrtvola a už jsem prostě já nevím, šlom kolem rytlu jako jo. A když to hraju takhle před nikým ty vole, tak prostě to nedám jako jo. Já jsem mě nejvíc napadlo, že byste to udělal let's play. Timelapse, jenomže jsem chtěl, bych se mám docela jako dost. A když se nudím, tak jako proč to rovno nemluvit? Hele, kámo, čus, kámo. Máme tým. Kákat na tým. Wow. Čau. Táta obestřel syna. Jo. Možná bych časem asi zkusil to natočit nějakým kam. Třeba s nějakým youtuberem, třeba s Dementoskou nebo takhle, protože tady je play online. Jakoby, že jsme si mohli zahrát spolu. Takže vlastně bychom si mohli zahrát se s ním YouTube. Takový chyby. Ha, ti vám řeknu jednu věc. Já přestanu mluvit, jenom občas. A můžu se soustředit víc na hru, protože tady to je zatím konkrét. Náš cíl je být aspoň top 10. Top 10. Bingo. Až budeme top 10, tak pak můžeme být třeba top 6 třeba. Nebo top 5 potom, jo? A pak top 1. Takže ještě... Takže. Tady ten let's play nebude mít až tak tolik. Všechny jsem je sežral. Wow. Já jsem se dneska vůbec nerozehrával. Takže vůbec nevím, jak to začím jde. A už jsem koukal, že jsem trošičku rozehranej. Začíná trošičku jít. Hele, tady to zkusme opomotat. Tohle je něčí, když začnete odmotávat, tak moje chvilku se začnou zmenšovat a prostě do těch klubíček. A co je to nejhorší, co můžete udělat? Vy se to spíš rozšiřovali. Trošku zrychlíme, tak. Chcípneš, dobrý. Tak my se to hezky zpapáme. Máme 2000, ještě 10 000. A mohli bychom být desátý. To asi nebude moc dobrý. Nevím, jak se to stalo, ale nějak se to stalo. Hele, ahoj kámo. Chceš být mrtvej? Já vím, že chceš. A slyšel bych tam hrát nějaký body? Já vím, že chceš. Pomotáme ho hezky tak. Bubli. Zak. Jo. Možná můžete čekat taky nějaký let's play třeba ze Splix i já. Takže teďka to nový. A možná teď mi přišlo, že se to možná trošičku... Takovou chlučtě vyčeji!
největší můj ever je 9500, no. Pojďme si snít nějaký nový skin. Jestli máme se, jaký jsou tady skiny. O, ten hustý. Děláme se, jaký jsou tady skiny. O, ten taky hustý. Koukám, že tam přibyly hodně nějaký, hodně dobrý skiny sem přibyly, koukám. Asi si dáme tady, co tam bude docela hezký. Dáme si tenhle. Vozujeme u svýho. Dáme si za chvilku tenhle. OK, jdeme hrát dál. Hop. Tak, abyste viděli, kolikátý jsme. Jo, jo, jo! Je takový začátku taková bomba. Oh, damn. Hele, ono je dobrý, jestli za někým, který zrychluje, protože on většinou se vám, se mu rozbije za chvilku pusa. Takže on za chvilku vlastně může umřít. Ten když je takový mota, tak on se vlastně zmate. A pak prostě umím do vás nabourat, protože je úplně nejhorší. A víte, co je nejhorší? Šedáky, můžete taky chcípnout. A vlevo dole máte vlastně, jaký máme skóre. A pravo dole máte mapu. Na to mapu mu než moc nepoužívám, jenom když prostě na nikoho nenarazím, tak se jenom podívám, jestli jako tady někdo je. Už máme ty 6,5 minuty máme. Je to máme skoro 7 minut. To strašně utíká, ty vole. To je hrozný. Koukal jsem, že se vám hodně líbilo to vaření sušenek. To se mi docela líbilo. Takže určitě čekejte nějaký další takový podobný videa zase z vaření. Plánujeme, jestli teda nevím, jak to tady můžu říct, ale já si to řeknu. Že plánujeme s Dementoskou natáčet vaření. U Dementosky jsme natáčeli, jak vaří on na jeho kanále, jenomže to jsem se dozvěděl, že on to nějak přestříhal, že to bylo nějak takový těžký a on říkal, že se mu, on natáčel na zrcadlovku a že se mu půlka toho těch záběrů ztratila v té zrcadlovce, že to nebylo nahrané, takže vlastně on měl půlku skoro všeho, měl vypnutou zrcadlovku, takže se to musím natáčet buď znova, a nebo se to natočí tak na nový kanál ke mně, na nový kanál, teda na můj kanál se to natočí ke mně. No, uvidíme. Si ještě nějak domlouváme a nemusíte se vůbec bát. Mám hodně videí připravené, takže tentokrát už jako ty videa budou, jako ne, budou vycházet tak nějak jako stejně, ale jako ne stejně tak jedno nebo dvě za týden, pro toho, kolik budu mít. Prostě, a tam tak teď mám až připravené 4 videa, tady to je jedno z nich, takže potom ještě 3 videa. A ty mám ještě připravený, který jako bys plánou pro nás natáčet. Dneska vlastně jich natáčím ten let's play. A nevím, jestli ještě dneska budu natáčet jakoby... Ještě mám připravit to další video, ale to možná už ne. To by bylo moc, protože dneska jsme ještě něco dělali, takže asi to dneska nevyjde. Oh! Jo, a tady to trošku přijde, jak budu končit, protože jsem koukal, že to teď nějak nejít, ale to zase jsem to říkal tak. Ty by tam nebyl ten film! Jau! Jak to moc zařívalo? To splníme. Tak jo. A teďka se hodně chci začít věnovat let's playům, že vyšly tak 3 nebo 2 let's playe. A pak vlastně můžeme vycházet zájemně let's play, takže jsem si říkal, že bych se zase vrátil k let's playům. Zase budou vycházet nějaký let's play, třeba může vycházet i... jo, jsem sama toho chybakýho. Když tak občas, když budu mluvit, tak se občas jako venu zase zařvu něco třeba o YouTube a pak zařvu něco v té hře, jo, takže se nemusíte vůbec divit. Hele, chci jo. Takhle málo bodu. Takhle velkýho blbečka. No to je jedno. Máme 10 minut, opět to prostě utíká. Takže se hodně vrátím k let's playům, protože jsem hodně zadenbával. Teď už mám konečně s tím nějak vyřešilo, s tím problémem. Takže už můžeme zase začít let's play. Tak když tak po této video můžete napsat, jaký let's play byste chtěli, aby zase natočil. A já ho určitě nějak natočím, takže nemusíte se vůbec bát. Jo. Taková chyba. No nic. Takže teď pro tady to video by to bylo všechno. Jestli vám to video líbilo, tak můžete tam nechat, nezapomeňte tam nechat like, budu moc rád, můžete třeba i odběr, můžete to i sdílet.
jste na nějaký další let's play, tak mi to napište do komentářů, jaký chcete, abych natočil ještě příště let's play. Už mám to konečně přinešit, takže už to klidně můžu natočit. Takže a čekejte, očekávajte, teďka hodně videí, takže teďka hodně videí bude. Mám hodně videí prostě připravených, takže další videa prostě budou hustý. Takže jo, takže bude se krásně, už mám se videí a čusák.